Dneska jsem tady s gamerem Roblox, čau. Čau. Takže dneska tady hrajeme Evade v Robloxu, jo. Znáte ode mě normálně Roblox. Takže dneska bude hrát gamer Roblox. A ty nebudeš? Budu. Kecáš. Tak jo, to. Bože, se zabije. No, taky doufám. No, takže... A ty máš 4, kolik máš Robuxu? 4. Ok. Ale měl jsem 4 stavky. No. Ty se všechno rozházel. Jo. Nečekaně. Na blbosti tady. Toto blbost, ještě mikina blbost, potom ještě vlasy blbost a obličej blbost. Jsem si koupil. Toho na zá... A můj skin má hodnotu asi okolo 30 Robuxů. Ale je pan jako na rozdíl dobře. To, tak jako chtěl jsem vypadat dobře, ne? Kau, kde je to SMBčko? Mám preclik ještě ten stál. Kau, kde je to SMBčko? Tam totiž... Oh, tady je první SMBčko. Já si nedal. Bacha! Já tam skočím a jsem vyseral. Aha, a teďka... Že to vypadá, to vypadá, jak kdyby... Co to je? Dobrý, vyhrál si. Ale to by to bylo easy, to je jednoduchý. No. A my chcem... Sakra, hard. Tak oj, ty své vidry. Teď jsme zase jak to čet, tak své vidry. No takže, já vám tady budu trochu povídat, game do Roblox taky. Takže, no, těšte se, no, nový videjka budou čet vycházet. Já nevím, co to bylo. To byla nějaká čestka, nebo co to bylo? Ne, to byla nějaká plechovka. No, nějaká... Počkej, kde se spawnuje? Nevím, survive... Víš, co to znamená? Survive, přežijte 3 minuty. Jo, jo, no. Já. Ne, jsem umřel a zaskočil na záchod, tak to tady bude. Tak to se vrátím. Byl na záchodě. No, byl jsem na záchodě, no. Ježiši! Kopu její, taky zabil. Jak se skloužila tam. Asi umřeš, no. Myslím. Ej, jak to ještě nemůžu otáčet obrazu? Už. Jo, to mě to šlo. Aby. Konečně. Tak ty můžeš na videu být takový čuňa. To je popket. Popket. Jo, popket. To je monkey. Je normální, že se směš jako pizza skoro. Opět ta monkey. Vždyť je to nějaký animák. Stejnak. Pojď. Minutu. What? Přesně minutu. Tak to nebudu sledovat. Dnes. Ne. SCPčko kolejní prochází. A manky je to jedno. A pupket. No jde bomby. A už nic. Můžeš si jak můžeš taky zrovna na video. Normálně to je normální, když takhle. Jako s on s genderem Roblox teďka natáčím poprvé, takže on úplně ne. Jo, dobrý. Dark. Dark. A ona má nějakou šipku, nebo co to je? Jo. A popket, která má velkou chlebárnu. Popket. Má velkou chlebárnu. Má velkou. Light.
tady dělá s kočkou. Kde? No tam byl, tam spal, nebo on se probousal s kočkou, tam týpek. A tady se někdo jmenuje Led. Led. Play? Jo. Nedávaj F-ko, to je Night Vision. Chceš mít takhle zelený? A co to je? To je Night Vision, nevím, kvůli jsem, čemu to je, ale nech to, prostě jsem si to koupil prostě za peníze tady v tom. Jako za koně. No za koně, nějaký zelený prostě. On tady bude leží. Aj bože. Tako já rozšlapu. On to, já jsem mu rozšlapal jeho boty, ani ne. Moon, tady jeden Moon. No, Moon je... YouTuber, Moon YouTuber. No, YouTuber Moon. Studio Moon TV. Tak. Hide. Schovej se. Tady no. Já ne, já se... Tady nahoru. Ne to... Je to. Počkej. Já to udělám. Takže. Jde tam. No. Night Vision. A ty nemáš prostě tu web kameru, to bys měl mít. No. Tak a já tady... mám co říkat. Protože já nemám ani web kameru. Budu mi totiž nový kanál. No. No. A jak se budeš jmenovat? No to ještě nevím, pracuju na studiu, teďka to bude propracovaný všechno a tak. Budu hodně stříhat a ti a tomuhle, jak se jmenuješ vlastně? Landis. No Landisově jsem řekl, že ať začne stříhat videa. No, aby jsem měl kvalitnější a tu webkameru taky potřebuje, no. No. A teďka, jakože... Tak teďka můžu... Budu, jakože ve videích mluvit o těch osobních věcích, jako co se bude dál dít na mém kanále. A ty jsi měl short, že nevíš, co máš natáčet. No. A to je pravda, že nevím, co mám natáčet. Ale teď už trošku vím. Můžeš si zahrát bravko? Jo. Ale tam hrozně moc dobré bravrery, ať mě tam ne prohráš 4. Třeba na Crowovi, mám 22 rank. Nespíš 4, no. Ty umírají hrozně. Neboj. Já si dám toho nejhoršího bravla. No to mi bude. Shelly. No to mi je, no. E? Jo, drž E. To nikdo drží, to je nakleďa, to je spíš to je auto. To je? O, dobrý. Vášně. Tak. Shelly. Select. Jdu hrát za Shelly. Kam to je jednoduchý, kde jí je? To je SMPčko. NPCčko, ne SCPčko. S, no, to já můžu říct. Já tady jsem viděl u Rydera to. Kurda. Ale Shelly střílí dobře. No za něho já nehraju. Ale primo. Ale primo. Ale primo. Je to primo hodě. Prima je to. Primo. Počkej, to prima cool. To je kanál, ne? No, pořád. Prima cool. Jako já se koukám, žalko, ale jenom jednou tam byl basket. Sakra. Ne, bě! Ty jsi prohrál, no to je bezva. To je jedno, když ti prohráli za Shelly. Ty no. Máš bílej mobil. Toto není. Toto není. Toto není. Expert. Out, jaký? Já se nebojím. Proč tam tě to jsem hrál, expert? Já to vyberu, že to chcou všechny. Ty jsi zatím třetí. Ty by to lidi viděli. Ale jako za to Shelly umíš, ne? No. Tak já to, a jdu na to, jdu na to. A teď já to budeš stříhat, jo? Co? Budeš ode já stříhat. Tady to video? Co nejvíc, co půjde. Jo. Tak
jako mohl bys to... Já těm střelám prostě furt vyhýbám. Jako mohl bys natáčet videa a mohl bys to o víkendu zastříhat. Mě zabil. Mohl bys to o víkendu stříhat. Jo no. A uploadnout. Třeba sobotu s tom můžeš stříhat a neděli bys to mohl uploadnout. No. Vždycky. Můžeš natáčet videa a ty videa můžeš stříhat. A je. Co to je? A co to je? Stojí recepce. Když jsi šel zase skočit, moje vychycávný fakt. A co? Jenom tam už nám něco. Tady žádnej není, já. No, je. Spíš jako zbolná. Co? Byl jako na záchodě. Jo, zase. Povídal jsem si ze štybidy toilet. A ty proč ty chodíš čůrat? No, docela jo. A teďka jdu zase. Proč? Nevím. Ty jsi jako šel otočit a vrátit? Já jsem šel na procházku. Aha, to je let? Tady je, tady je taká typka bez hlavy. Já znám dneska tyto modní styl. Tady je židle. Už jsem zpátky. A nemůžu se hejbat. Dobře, nic, nic. Končit. No, takže asi čau, no. Čau lidi, čau. Čau. Jak se vám dechá tenhle ten kychá, tak ho dejte testovat. Čau.